voda ohřívá a žába přestává mít schopnost utéct. In the early years, many of the Jewish leaders felt we should just cooperate, work hard, and eventually this bad situation will pass. A vlastně v těch prvních letech si židovští vůdci mysleli, že by stačilo prostě jenom spolupracovat a těžce pracovat a že to nakonec nějak překonají. So they obeyed the new laws and they complied and wore the yellow star on their clothing. Takže vlastně poslouchali ty nové zákony a nosili na svém oblečení žlutou hvězdu. And they thought that if they just listened and to what the Germans wanted, that eventually this would all pass. A mysleli si, že kdyby jenom poslouchali a dělali vlastně, co Němci chtějí, takže to nakonec vzpomene. But between 1939 and 1942, the German army rolled over country by country by country. Ale mezi lety 1939 až 1942 vlastně Německo převálcovávalo jednu zemi za druhou. Including where we are right now, Bohemia, Moravia. Spolu s zemí, kde jsme teď, Čechy a Morava. The countries in dark red were either the German Reich or the occupied territories. Země, které jsou vyznačené červeně, byly buď to části říše, anebo to bylo okupované území. The lighter red color are those countries which collaborated with Germany and were involved in allowing the Nazis to carry out their program. A světlejší červená naznačuje, že jde o zemi, která s Německem vlastně spolupracovala a umožňovala nacistům, aby ten svůj program uskutečňovali. The countries that were neutral are in light gray: Spain, Switzerland, Sweden and Ireland. A světle šedé jsou země, které byly neutrální a jde o Španělsko, Švýcarsko, Švédsko a Irsko. By the time of 1942, approximately 12 million Jews were under the control of Nazi Germany. A v roce 1942 už zhruba 12 milionů Židů bylo pod kontrolou nacistického Německa. As more and more areas in Europe fell under Nazi control, they started to take violent actions against Jewish populations. A s tím, jak se vlastně ty vlády sami dostávaly do područí, tak tím občané těch vlád začínaly být jako čím dál vlastně nenávistnější vůči té židovské populaci sami. Typically there would be 3 or 4 German soldiers in command of a group of about 30 local men from one of the Eastern European countries. Typická situace byla, že 3 němečtí důstojníci dohlíželi na skupinu asi třeba 30 lidí z té populace té určité východní evropské země. This glossy area in black and white photo is red blood. Vlastně to, co se na té fotografii leskne, vypadá to jako sklo, tak to je ve skutečnosti krev. People were being dragged into the center of the square and being hacked to death by these squads called Einstadts Gruppen. Vlastně lidi byli přitáženi do prostředku nějakého místa a tam byli ubodáni, umláceni k smrti těmi takzvanými Einstadts Gruppen. Around 15 years ago, a French Roman Catholic priest, who is a very good historian, undertook to document this atrocity. Asi zhruba před 15 lety začal jeden římskokatolický kněz, který je mimochodem dobrý historik, tato zvěrstva dokumentovat. And he would go and interview old people in the villages, and he would wear his Roman Catholic clerical collar.
a chodil a dělal rozhovory s těmi lidmi ve vesnicích a přitom měl na sobě svůj černý římskokatolický talár. And he would tell them that he was a priest and a historical scholar documenting World War II. A říkal jim, že je kněz a zároveň historik a učenec a že dokumentuje události druhé světové války. And he went to the countries of Latvia, Estonia, Poland, Ukraine. A šel do Latvie, Estonska, Polska a na Ukrajinu. And he documented the stories of older people who had been eyewitnesses to this between the years 1940-1942. A vlastně dokumentoval příběhy, které si pamatovali staří lidé, kteří byli očitými svědky a tyto události 1940 až 1942 zapisoval. And he said it and he asked in a very neutral fashion. A ptal se jich velice neutrálně. Very academic. Až jako akademicky. And because he was wearing his clerical collar, they felt free to talk about the things that had been done against the Jews. A protože měl na sobě ten černý talár, tak oni cítili svobodu v tom, že prostě volně mluvili o tom, co dělali proti Židům. They saw him, he spoke the local languages, and so they saw him as not being in favor of the Jews. Protože mluvil těmi místními jazyky a měl na sobě to oblečení, tak si o něm nemysleli, že by Židy podporoval. So they honestly told him that many men happily signed up without pay to go on these killing expeditions. A tak mu řekli, že mnoho mužů, mnoho lidí se prostě bez výplaty nechalo najmout do tady těch vraždících Einsatzgruppen. And through his very good scholarly research, we have found out that probably about 1.5 million Jewish people were killed during these actions. A díky tomu jeho velice přesnému akademickému výzkumu se zjistilo, že během těchto let a během těchto aktivit bylo zabito zhruba 1,5 milionu Židů. This is part of the Holocaust, but it's a certain specific part. A je to vlastně částí holokaustu, ale částí velice specifickou. These men were never put on trains to be transported to a work camp or a death camp. Instead, they were killed where they were found. Tito lidé nebyli nikdy transportováni do smrtících táborů, ale nikdy vlastně nebyli vůbec ještě, nebo nezjistilo se ani, kdo to byl. And we say there that the Nazis found many local volunteers for the Einstadts Gruppen, especially in Latvia, Estonia, Lithuania, Croatia and the Ukraine. Říkali jsme, že v Lotyšsku, Estonsku, na Ukrajině a Polsku se našlo tedy mnoho, ne, ještě Chorvatsku, Polsku ne, se našlo mnoho dobrovolníků, kteří se toho vraždění účastnili. In all of those countries, there was a national state church. A ve všech těchto zemích existovala národní státní církev. One church that was recognized as being the prime church of the nation. Vždycky to byla nějaká národní církev, kterou všichni považovali za církev toho státu nebo národa. And it varied because some of those countries were Eastern Orthodox and some of those countries were Roman Catholic. A bylo to různé, protože některé z těch zemí byly římskokatolické a některé z těch zemí východní ortodoxní. But both groups had the theology of the teaching of contempt toward the Jewish people. Ale vlastně všechny ty církve měly společné to, že učili tu teologii pohrdání nebo nenávisti k židovskému národu. Both those churches felt that the church has replaced the Jewish people and the church is the new Israel. A obě tyto církve vlastně učili, že církev nahradila Izrael a že, that the church is the new spiritual Israel. A že církev je novým duchovním Izraelem. And so the practical, horrific result of that thinking is displayed here.
A vlastně ten konkrétní strašlivý následek tohoto myšlenkového pochodu vidíme na obrázcích zde. People raised in churches who were opening fire on a mother and child. Lidé, kteří vyrůstali v církvích, stříleli na matku nesoucí své dítě. Most of the pits were actually much larger than this one. A většina z těch jam příkopů byla ještě o hodně větší než je tento. We have just maybe 1% of the incidents documented in photos. A těch incidentů máme zdokumentovaných jenom asi 1%. Yes. So in January of 1942, there was an official conference that the high Nazi German army had. A v lednu 1942 se konala ve Wannsee konference, na kterou se sjeli všichni nejvyšší nacističtí oficírové. And so at this point, they became completely honest about their intentions. A v tuto chvíli vlastně už ohledně svého záměru vůbec nic neskrývali. There were between 11 million and 12 million Jews in Europe at this point. A v tomto bodě bylo v Evropě něco mezi 11 a 12 miliony Židů. And they were going to use all of the power of the German army to totally murder 12 million people. A ty oficiálové se rozhodli vlastně využít veškeré vybavení německé armády a totálně zavraždit a vyhladit 12 milionů lidí. So initially there were mass arrests that would jail tens of thousands of Jewish people. Takže ze začátku to byly jenom hromadná zatýkání, která Židy vlastně měla shromáždit. From 1940 to 1942, the Einstadts Gruppen were most active. A ty Einsatzgruppen byly nejaktivnější v letech 1939 až 1942. Where they did not have enough local volunteers to go around finding and shooting the Jews, there was a second technique. A když se nenašlo dostatek těch místních dobrovolníků, kteří by šli do Židů střílet, tak ještě měli v zásobě jednu techniku. And that was to create ghettos into which to cram Jewish people. A to bylo vytvořit geta, do kterých by vlastně každého Žida zavřeli na spolu. The earliest ghettos are the ones with the yellow star. Těmi prvními gety jsou ty, které vidíte jako žlutou hvězdu. They represent the areas of Poland that Germany invaded in 1939. A jsou to vlastně oblasti Polska, které Němci obsadili v roce 1939. And of course they found 3 million Jewish people in Poland, so they created ghettos. A samozřejmě v Polsku našli 3 miliony Židů, takže vytvořili tato geta. The idea in their mind was simply to concentrate all the Jewish people for ultimate shipping out and murder. A co si představovali, bylo samozřejmě, že vlastně všechny nashromáždí, aby je potom odvezli a zavraždili. But just the sheer massive numbers of people made the process relatively slow, and it took over a year. Ale protože prostě těch lidí bylo opravdu hodně, tak ten proces byl velice pomalý a trvalo to přes rok. As Germany either conquered more territory or more territory was given to them, these other stars represent later ghettos. A vlastně jak Německo okupovalo čím dál větší území, nebo některá území jim byla dána, tak vznikala spousta dalších get. The conditions in the ghetto were horrific. A podmínky v getech byly otřesné. Oftentimes, 2 entire families would be crammed into a single room. Často to bylo tak, že do jednoho pokoje zavřeli 2 celé židovské rodiny. People in the smaller cities, smaller towns, were often ordered with just 12 hours notice to appear at the rail station.
A lidi z menších městeček většinou upozornili asi 12 hodin předtím, než se měli dostavit k tomu, aby je odvezli. They were ordered to appear with the keys to their house and payment for the train ride. A měli se dostavit s klíčemi ke svému domu a s poplatkem za jízdné v vlaku, který je tam měli vést. And whatever they paid, the officials went through all their bags and took anything of any value. A ať už zaplatili cokoliv, tak jim ještě ti úředníci prošacovali tašky a vzali si cokoliv, co chtěli. A few people were put on passenger trains. A někteří lidé vlastně jeli tím vlakem pro cestující. But many people were crammed into cattle cars standing up. Ale mnoho lidí bylo nacpáno do vlaků pro dobytek a museli stát. And many of them died in route. A mnoho lidí umřelo vlastně přes tu cestu. Here we see examples of these deportations to the death and concentration camps. A zde vidíme příklady deportací do těch táborů smrti. Being loaded into cattle cars. A do koncentračních táborů a jsou to vlastně lidi, kteří nastupují do těch dobyčáků. This is one of the most iconic photos of the Holocaust. Toto je jedna z ikonických fotografií holokaustu. This is an apartment building in Warsaw being emptied out by both a couple of German soldiers, but mostly local Polish soldiers who had gone over to the Germans. Vidíme tady místní činžák, který byl vlastně vyklízen, vyprazňován a ti, co tam hlídají, tak to jsou místní, vedle těch Němců místní polští vojáci, kteří vlastně přeběhli na tu německou stranu. This family actually has been identified. Tato rodina se dokonce našla. This boy survived the war. Tento chlapec válku přežil. He lied about his age, said he was older, and they put him to work in the potato fields. Lhal, kolik mu je let, takže ho nechali pracovat na poli s bramborami. He was on the selection platform sent to one side to work. A na tom nástupišti, kde se vybíralo, koho kam pošlou, tak byl poslán teda na práci. His mother and sister were sent to die. Ale jeho matka a jeho sestra byly poslány na smrt. This man holding the rifle is a Polish soldier who was found after the war. A ten muž, co drží zbraň, je polský voják, který byl po válce také nalezen. He simply said he was following orders. A řekl, že prostě jednoduše následoval rozkazy. It was pointed out to him that many Polish soldiers attempted to fight the Nazis. A když mu bylo řečeno, že mnoho polských vojáků se pokusilo proti nacistům bojovat. And even when the Nazis rolled over Poland, many of those soldiers went into the forest and became members of the resistance. A že také když nacisti vlastně obsadili Polsko, tak bylo spousta Poláků, kteří se schovávali v lesích a stali se z nich partizáni, kteří He was jailed for just 2 or 3 years after the war. A co se s ním stalo? Po válce měl zhruba 2 roky vězení. By and large, it was never predictable who would respond in any certain way. A celkem za to nikdy nešlo předvídat, kdo jak na co odpoví. We have wonderful stories of godly Christian people who risked their lives to hide Jewish neighbors. A máme úžasné příběhy vlastně bohabojných křesťanů, kteří se rozhodli schovat své židovské sousedy a chránit je. This happened in Eastern Europe as well. To se dělo i ve východní Evropě. There were many Gentile Christians who recognized that God has a continuing love and concern for Israel. Bylo mnoho nežidovských křesťanů, kteří poznávali, že Bůh miluje Izrael a že, excuse me, that God loves Israel. Has a continuing love and concern. A že mu na Izraeli záleží.
there were clergymen who